připravte se. Už 25. října to vypukne přímo na Holešovickém výstavišti v Praze. Game Expo 2012. Získáte možnost si zahrát nejnovější herní pecky, zasoutěžíte si ve hře Trackmanie, vyzkoušíte si nejnovější ultrabooky a moderní herní notebooky MSI a také máte možnost podpořit a sledovat napínavé finále BenQ Grunes Challenge 2012 ve hrách StarCraft 2, Call of Duty Modern Warfare, FIFA 13 a Battlefield 3. Hráči zde bojují na počítačích HAL 3000 od ceny až za 200 000 korun. Přijďte se za námi podívat od 25. do 28. října. Více o akci na grunex.com nebo na našem webu.